Na počátku nebylo nic, jen 5 sil. Vítr, oheň, kámen, voda a hlas. Tyto prvotní síly stvořily svět, ne z vůle, ale z potřeby. Uprostřed chaosu se zrodilo údolí, tiché, skryté. Místo, kde měl svět odpočívat, místo, které nemělo být nikdy nalezeno. Zapomenuté údolí. Tady proudila magie ve své nejčistší podobě. Prameny života, píseň víl, síla hromů. Bohové zde spočinuli. Zde vznikly první zbraně, první slova a první sny. Ale s každým snem přichází i stín. Válka nepřišla zvenčí. Vzešla zevnitř. Vítr ztratil směr. Oheň se rozuřil. Voda se rozlila. A kámen praskl. Bohové se rozdělili a svět se roztrhl s nimi. Elfové bojovali s lidmi. Trolové bránili své pevnosti. A víly mlčeli, pak přišlo ticho. Bohové odešli. Možná zemřeli. Možná jen spí. Z jejich odkazů povstali strážci, ochránci rovnováhy, znalostí a tajemství. Ale ani oni nedokázali zastavit čas. Města rostla, vzpomínky bledly a mlha se zvedla. V údolí dnes sídlí frakce, zbytky dávných civilizací i nové mocnosti. Každá sleduje svůj cíl, každá zná jen část pravdy. Vulkány chrání planoucí válečníci, věčný pramen hlídají vílí sestry a ruiny pevností ožívají šeptem starých duchů. Některé síly byly zapomenuty úmyslně, ale svět se opět otřásá. Staří věštci se probouzejí. Děti mluví ve snech cizími jazyky. V knihách se objevují slova, která tam nikdy nebyla, a proroctví, dávno považovaná za bláznovství, znovu nabývají významu. Až se vrátí mlha, otevře se brána mezi světy a ta se otevírá. V těchto dnech vstupují do údolí 4 poutníci. Každý hledá něco jiného. Každý má své rány. Troll Grumthor, poslední z rodu, co padl v ohni. Elf Thalendir, stopař, jehož cíl se skrývá ve stínech. Kořenářka Nimera, dívka, která zatím netuší, co v sobě nosí. A Vílí, princezna Selene, ochránkyně magického pramene. Netuší, že jejich kroky jsou vedeny dávno předem a že až se mlha zvedne, nebude cesty zpět. Tak začíná příběh zapomenutého údolí. Chceš znát jeho příběh? Sleduj naši cestu do zapomenutého